Dneska jsme tady zase u křížku, zase Kačka, Gabča a Ondra. Vojtovi bylo špatně, takže s náma nešel. No a budeme tady dělat asi různé věci, ale Besinku jsme si sebou nevzali, to je pes našich sestřenic, Gabinky a Kačky. No, ještě zítra určitě něco natočíme, protože v pátek odjíždíme z chaty domů, takže tam budeme samozřejmě taky dělat videa a pro pokračování dejte 10 lajků.